Já to tam nainstaluju. Tak, super. Ta oplatka je strašně takhle křehká. A tím pádem už pak vidíte, je krásně hotová trubička. No vidíte, ano, super. Hele, tohle vypadá tak na 9. Jo. Jdeme na Sparta Jump. Je tu Sparta. Ahoj, vítejte všichni u dnešního dalšího dílu Pixie versus práce. Dneska se nacházíme v hořických trubičkách. Koukneme se, jak to tady funguje. Provede nás tady pan. Tady, počkat, já to tam nainstaluju. Tak, super. Chcete říct úvodní slovo? Ne, dobrý den, moje jméno je Václav Kus. Vítám vás ve firmě Pravé hořické trubičky. Jsme tradiční, více jak 30 let, jsme tradiční výrobce této oblíbené české pochoutky. A především tento výrobek je nejenom oblíben, ale má i velmi dlouhou historii. Jdeme se teda podívat teďka do našeho showroomu, jdeme se do showroomu. kde my jsme pro naše msaly děláme takovou zážitkovou turistiku, kde každý náš návštěvník nejenom se něco doví o tom, o té historii a o tom, jak to děláme, ale má možnost si u nás stočit vlastní hořickou trubičku. A vy budete ta naše správná oběť, Já budu. Která bude dělat originální sypanou hořickou trubičku. To bude trubička za Takže trubičkou. vítejte a jdeme dál. Lepšího plniče jste ještě neviděli. Opravdu. Já to tam našťouchám. Teďka půjdeme zkoušet, nebo tak se a teď podívat? on to furt jede teďka. Jo. To není tak teda úplně jednoduché, protože abychom mohli se podívat detailně na některé výrobní procesy, tak já si vás musím obléknout do bílého. Jdeme se obléknout. Do bílého. A Martičko, máme připraveno bílé oblečení? Já si klidně převlíknu tady, nebo tam ne, nejde to se oblíkneme klidně se oblíkneme taky. Tady. Ale využijeme té chvíle. Zde se nacházíme, kde vítáme naše návštěvníky, dáváme jim ochutnávat, a zde to bude ale posléze se točí pravá hořická trubička. Ta se hodně liší od té daleko známější plněné trubičky. Ta je sice naplněná lahodným krémem a jenom daná do oplatky, která je stočená, ale ta původní, pravá, originální, v České republice 212 roků staré historii, je udělaná tak, že se oplatka pomaže máslem a medem, na ní se nasype posypka z cukru, z kořice, vanilky, kakava, vložíšku a dalších ingrediencí. Jo, to je mix. Položí se na ně další oplatka a na tvořítku většího průměru se stočí sladká hořická trubička. Ona je dutá, nebo zdánlivě dutá, a jenom mezi těma závětnama je taková ta lahodná náplň. A vyznačuje se obrovskou křehkostí a dlouhou roční trvanlivostí při uchování v běžné teplotě a nemá žádné skladovací podmínky. Tak, a teď už máme pláště. A čepičku. A čepičku. Takže jeden, druhý, tenhle nevím. Já jsem vzala jenom tyhle, protože ty byly v tom připravený, víte? Vezmeš si ho. To můžeš nechat tady.
Tak, děkuji. Tady ještě tu, děkuju. Prosím. A jdeme na to. Jdeme na to, jdeme se podívat. Dobrý den. Tady stojí, no, musíme sem, no. Tady to všechno celé začíná. To je naše pekárna, kde se peče takováhle velmi, velmi tenká oplatka, průměr 20 cm a je tenčí 1 mm. A ta oplatka je strašně takhle křehká a není jednoduché ji potom později přetvořit na lahodnou sladkou trubičku stočenou do ruličky. Ale o tom vám povím později, jak se to vlastně dělá. Aha. Takže tady z mouky, vody, mléka a několika dalších ingrediencí se namíchá těsto, stroj si ho naleje, během minutky upeče a na konci vypadne hotová oplatka. A čím to na sebe bere ten chytač? To je robotická ruka, která nám usnadňuje práci. Tam je určitý podtlak, který tu oplatku přisaje a tady zase ji pustí dolů. Takže ten samotný proces stáčení si ukážeme až na konci v našem krámku, kde nám ho vy předvedete. Tak a teď se ještě podíváme, když už jsou ty trubičky stočeny, si tady připravíme lahodné krémy. Tyto krémy jsou zase velmi trvanlivé a pro nás je důležité, že používáme suroviny velmi kvalitní, ale zejména to, že my nearomatizujeme, ale ochucujeme všechny krémy surovinou, čokoládou, oříšky, kokosem, kávou, anebo taky mléčným koněkem. Hezky. Tak a jdeme dál. Tady už uvidíme, můžu? Detailně se podíváte, takhle se bere pak jedna trubička po druhé. Jo, a tam se stáčí. A stáčení si ukážeme v krámku. A takhle se bere jedna trubička po druhé a plní se do nich krém. Jo. A tím pádem už pak vidíte, je krásně hotová trubička. A zrovna děláme krém, který je velmi oblíbený a je to smetana, vanilka a skořice. Je to nečokoládový, nekakaový krém, který je u zákazníků velmi oblíbený. Můžete ochutnat. K tomu se normálně nedostanete, protože to je úplně teplý krém, který chutná moc dobrý. jinak. Tak a nyní se můžeme zpátky vrátit do našeho krámku. Takže aby jsme využili malou chvilku, než kolegyně obslouží naše zákazníky. Můžeme se klidně kouknout do chatu, jestli má někdo nějaké otázky, nebo píše někdo něco. Že je to strašně zajímavý. A řeknu, že pozdravuju mistra. Pana mistra. Děkuju, zdravím všechny. Ten obraz, jak jste říkal na začátku. Ano, nemá toho tady náhodou. máme jeho reprodukci a podíváme se mega na zajímalo, něj. jak vypadá. Když
poprosím vás, abyste si vyšel k němu nahoru blíž pod schodem. A originál, tohle je samozřejmě zdařilá reprodukce. A originál visí v Louvru a skutečně před několika lety, když jsme tam byli na rodinném výletu v Paříži, tak jsme po velkém hledání obrázek našli. Tohle maloval podle obrazu nebo podle předlohy jeden z českých malířů, no malířka teda. A ten formát toho originálu obrazu je trošku jiný. Ale jinak, když jsme tady, tak si ukážeme pár takových zajímavostí. Samotná výroba začala v roce 1812, kdy Napoleon zanechal v Hořicích zraněného kuchaře a ten po vylečení paní Ličkové, u které se léčil, zanechal nebo ji naučil péct si velmi tenkou oplatku. A věděl, že umí takový dobroty? Ano. A nechal ho tam? Takže jít, protože byl vylečen, tak se chtěl paní Ličkové odměnit. Na začátku dělala jenom všechno tak pro sebe a pro svoji rodinu. Později její dcera Provdaná Klíková začala se poprvé touto činností zabývat pro veřejnost hořickou a dělala to tak, že chodila s nůší od zákazníka k zákazníkovi a u nich doma vyráběla hořické trubičky. Nejdřív pekla, pak museli nechat ty oplatky odležet a potom později se tam vracela a mazali, sypali, stáčeli a dělali tyhle ty výrobky. Později se do rodiny přiženil náš velký vzor Karel Kofránek. Ten založil první manufakturu, elektrifikoval pečení, aby se to nemuselo dělat na ohni. Začal se zabývat dobovou reklamou. Jedna z nejzajímavějších je tady. Tato reklama se tváří jako recept do lékárny, ale ten recept nabízí hořické trubičky. Doufám, že to tam necháme tak dlouho, aby si naši milí mlsající přátelé mohli... Ale jo, na depresi je hezky cukříček, to je podle mě... Dobrý. Je dobrá. Aby si to mohli vychutnat taky, tak už uvažuji i delší čas o tom, že budeme vydávat i tady vlastně recepty pro naše návštěvníky. Akorát ta lékárna, sladká lékárna bude u nás. Musíte přijet sem. Takže mimo jiné teda vyrobili takové, vidíte, zajímavé, krásné krabice a... Je to krabice toho? To je Původně? čelní strana krabice na hořické trubičky. V takovéhle krásné krabici se to... To je krásná ta modrá. Se to expedovalo. Karel Kofránek se začal zabývat obchodem a v zápětí se mu ho podařilo díky tomu, že začal své výrobky prezentovat na krajanských výstavách, v té době byly v minulém století byly velmi populární, takže objížděl ty výstavy, prezentoval své zboží, seznámil se s krajany z celého světa a v zápětí už vyvážel trubičky českým menšinám
do Spojených států, do Kanady, do Austrálie, hledat kam jinam. Ale myslím si, že nastal čas, jdeme se podívat, jestli se nám uvolnilo naše pracoviště, v kterém vás tady přivítáme a budete moci vyrábět. Nicméně, už jsme na půdě pro veřejnost, takže si můžeme odložit naše ochranné oděvy. A jdeme na to. Teď vám ukážu, jak umím dělat. A Tak. tak už to umíte, nebo? Takže asi vám to nejdřív předvedu. Já jsem totiž jenom přinesla pár oplátek jako úplně suchých, aby byl vidět rozdíl mezi tou a tou, ale není to Jo, důležitý. jasný. Takže, čáry máry fuk. Děláme to takovouhle krásně opracovanou hůlkou. Já už mám hodně opracovanou. A jak jsem už o tom hovořil, to je máslo med, gíčko, přepuštěné máslo. To je ta úplně super zvláštní chuť, která tvoří protichuť s tím cukrem, s kořicí, vanilkou a dalšíma ingrediencemi. A tuto oplatku, ta se nasype ručně, sklepne a ona si podrží, kolik je potřeba té posypky. Já to takhle předám kolegyni. Ta si to položí si to Je to na horký hlavně, horkou jo? rozpálenou plotnu, kde to na vteřinku obživné, koukejte, vidíte, Jo. jak se nám Už to se hejbe. hejbe. A my takový otlak uděláme, hezky to zandáme za tu hůlku, přejdeme na hůlku, zatlačíme, dojedeme na konec a podržíme chvilku, aby se nám to spojilo. A trubička je hotová. Ale když jsme si porovnali tu křehkost čerstvě upečené oplatky a této oplatky, která je takhle tvárná, tak tam je taková zajímavost, že ta oplatka asi tak 3 týdny je v prostředí vyšší vzdušné vlhkosti, kde maličko jakoby zvlhne a ta voda, která v ní je, na této plotně aktivuje tu oplatku k tomu, aby bylo možné ji zatočit. Takže my jsme vám to předvedli a teď jste na řadě vy. Jdeme na to. A já jdu radši pryč. Nebojte. To počkej, už mi to jo. pracuje. Jo. Takže vezmu, přehnu, Zahrnu pod hůl. zahrnu pod hůlku. Pořádně, máte nechtíky, vám to půjde krásně. A točíme. A jakmile se to chytí, tak už přejdeme na klasy. A jedem, nemusíte točit moc. Jedem, rychlej. Tak a podržíme a mačkáme. Drží. Tak sundáme, můžete to chytit, nepálí to. Hezky. Už mám svojí, už jsem. Tak a Jsem každý dostala náš celou. návštěvník, aby se mohl pochlubit Děkuju. tam, kde chce, tak to dostane do Děkuji, už jsem. do sáčku. Správný rulička. A samozřejmě jsou i zákazníci, kteří chtějí podělit své blízké, takže na ně už jsme připraveni. Oni si stočí svých 10 trubiček a Ale no tak. Ještě jednou a lépe. Tady někdo slepila. a dostanou to do takového Když se boxu. kouknu na ten- Ten boxík má grafiku retro od pana Kofránka. Jsou tam použitý motivy děvčata s trubičkou.
A my máme jinak celou řadu těch krabiček různých a jiných. Valentínská edice. Tohle to je valentínská záležitost. Zase to je na tyhle originální sypané trubičky. Aha. A je to z lásky. Z lásky. Jo. Já bych stačila A- z lásky. Tu si od nás odnesete. Jako upomínku. Jinak vidíte, že i na obalech využíváme různé dobové retro obaly. Jo? Tohle je právě z té výstavy, na které pan Kofránek jezdil, vozil sebou šikovnou pracovnici, která to stáčela. Tady měl ty své medaile, různé své krabice a vidíte, že my i tamhle máme na stěně ten obrázek. A máme ho i motivem, ale protože se snažíme, můžete se i podívat, nad dveřmi jsou další Kofránkovic, různé motivy dobové. A my ale i těch prvků všelijakých využíváme na těch obalech velmi často. Tady je z druhé strany dobový motiv Hořic. No a jinak tohle je naše pečeť kvality. Tohle to je znak, protože to je ruční práce. A tohle je velmi ceněná známka. Je to takzvané chráněné zeměpisné označení původu od roku 2007. Toto území, to znamená Hořice a 6 km okolí, jsou vyčleněny v Evropské unii pro výrobu hořických trubiček. Nikde jinde po Evropě se hořické trubičky nesmí vyrábět. Aha. Zručná stáčečka stočí 4 až 6 tisíc. 4 až 6 Na tisíc. stáčičku. Jedna žena za jednu směnu. 4 až 6 tisíc? Jo. Ty máš. Ale cože? Tak to je. Takže to je jako obrovský grif, velká rychlost a profesionalita a tento návyk není za 2 dní, ale řadu měsíců se učí, než udělají ten správný výkon v optimální kvalitě. Jo. Tohle je Jo, to znám, to jsou krabička, podobný strom. která je podobná krabičce na zubní pastu, Aha. ale zubní pasta v ní nikdy není. Veme se takhle balíček trubiček. Hezky. Ten se dovnitř nasune, zavře a na požádání pro naše milé obchodní partnery vyrábíme krabičky s jejich reklamou. Takže tohle je třeba stezka Korunami stromů a oni můžou obdarovávat své zákazníky nebo klienty takovouhle malou sladkostí. To je hezoučký. To jste měl říkat, teď fanoušci budou chtít krupičky s Pixie logem. To určitě je možný. Udělat si vlastní. Návštěvou na našich webovkách se dovíte podrobnosti. Hezky. Krásný, co tady ještě za krabičku. No já si myslím, že tento zážitek, který jste u nás umožnili, tak je víceméně u konce. Moc krát děkuji za tuto možnost. Na závěr ke všem našim posluchačům nebo divákům mám takovou jednu prosbu. Mlsejte. Tady, Mlsejte, protože my se potřebujeme uživit. Nebo abychom se uživili. Děkuju za pozornost. Děkuju. Rádi jsme vás přivítali a pokud se vám líbilo u nás a chutnalo vám, tak nás klidně doporučte. Na stránkách se dovíte úplně veškerý hořické trubičky.cz. Super. Ježiš, to bylo hezké.
hezký. To bylo hezoučký. Hořická trubička Děkuju moc. čokoládová. Čokoládová. plněná, Soupejte. A jestli vám chutná, tak děkuju. Kouknem, moc děkujem. Čokoládová paráda, ta je taky moc dobrá, tahle To čokoláda. si myslím. Ty se A- chtěl vidět Spartača. Svartačam, ale tak to musíme vidět. Je jí hodně, ale není mu nic. Svartajtic. Kajka Act. Svaté ti něco, ty vole. Jak tam ležel? A je ti něco? Musí být rozmlácený jako sviň. Je ti něco, Sparta? Není mu, Já chci není mu vidět nic. ten památník. Teda je? Zastav to, dělej! Naopak. Hypersis, jak A budeš v pohodě, jo? Jo. Já myslím, že jo, tak jumpuj.